jmenuji Charlie Nejakovsky, tohle je pořád Games Over a já vás vítám u 8. pokračování na hru Praha Magická. Posledně jsme tady dělali nějakýho jakýsiho panáka, aha, všechno musím dělat znova, super. By the way, potřebujeme ještě nějakou masku, čepici a tyhle ty rukavice. Jo, zbývá ještě jedna. Olala, olala. Klobouk, super, ten máme. Nevím jenom, kde seženu tu masku. Rukavice tady. A ta maska. Jo. Busta, nemá to být bista. OK, OK. Nebudu na tím nějak bádat. Snad máme všechno. Jo. Brýle. Nebo ne? Uvidíme, uvidíme. Třeba to budu dělat ještě jednou. Je to fakt sranda, když to děláte několikrát za sebou. Tak totálně úžasný. Co to tam nebude. Bude to. Tady ten polštářek. A tady ten polštářek. Plus tenhle polštářek. Fajn, to máme. Jo, a teď z inventáře potřebuju rukavice. Čepici. A bistu. Super, super. Kam se mi schovala ta poslední bista? Tenhle klobouček ne, tenhle klobouček taky ne. Tenhle taky ne, jo. Už mi došly klobouky. Hergot, jo, super. Tenhle ta bista ne. Tenhle ta bista taky ne. Kde je ta poslední? Kde mám Hergot tu bistu? Bustu teda. Děláte si ze mě srandu? Kde je poslední? Tady. No. Fakt chtějí Braille. Oj, fakt po mně chtějí Braille. Ještě jednou. Kde ty brýle jsou? Tady. Nice. Takže teď to můžu dělat zase celý znovu, že ano? Nemusím. Fajn, super, tak to je paráda. Dvata do brýlí. Tyhle ty by to měly být. Ne. Tak tyhle ty brýle ne. Tyhle ty taky ne. A kde mám schovaný zas brýle. Tady jsou ještě jedny. A ty to taky nejsou. Já co si srandu. Fajn, dám si brýle takhle stranou. Všechny brýle stranou. Měl by tady být čtvery jenom. Tak tyhle ty ne. Tyhle ty taky ne. Tyhle ty taky ne. A tyhle ty taky ne. Fajn, fajn, tím jsme vypláceli všechny brýle. Super. Všechno si naházím stranou, ať vidím ty blbý brýle. Proč nemizej ty předměty, který už jsem tam dal, ty vole, tohle je strašně nepřehledný a hloupý, fakt hloupý. Tady jsou. Pojďme skočit až pod to. Tududu. A je to hotový. Figurína je hotová, teď se musím schovat na bezpečné místo. Co se to tam vyved? No. Jsem? Fajn, super. Goleme. Utíkej. Pokud má pan Schwarzenberg šperkovnici, tak pana Nováka musel taky napadnout golem. Musíme se podívat v obchodě po nějakých stopách.
Fajn, OK. Odevřel jsem můj deníček. Ta obluda je strašlivá, ale také opravdu hloupá. Vyrobila jsem figurínu a on ji odnesl místo mě. Je možné, že kolem napadlo i pana Nováka? Musím se vrátit do antikvariátu a podívat se po nějakých stopách. Musím se ujistit, že Adam je opravdu nevinný a že obchod zničil golem. A zavřu si deník a nakouknu se do mapy. Přesně tak se to dělá. That's how we roll. Šachová figurka. Ying a Yang. Tak. Hodiny. No, tak to bude krapa těžší. Tartová karta. To bude asi tohle. Víla. Film. A skládačka. Skládačku máme tady. A poslední kousek se nám někam zašantročil, klasicky. Jo, tak to byla náhoda. Hodiny. Ještě ten film. Ten je tady. A skládačka. Díky, díky. Tyba, tak teď jste mi pomohli. Jaha, já jim mám v inventáři, že jo? Jo! OK. Fotoaparát s filmem. No tak jdeme fotit. Potřebuji fotoaparát. Tady dole by taky mohly být nějaký stopy. Třeba pod schodech nahoru. Hala, hala, hala. Ale tady si stopy nemůžu vyfotit. To je smutný. Ještě něco v ložnici, jo? Jo, tady jsou ještě stopy. Potřebuji fotoaparát. No, teď se mu tam dává. Super. Ještě tady nějaký... jo, ještě tady jsou úkoly. Ještě tady je spousta úkolů. Zavři to. A ukazuj. Tu postavu se nevyfotím, co? Jo, to je taká debilní, jo. Ježíš Maria. Tak to ještě musím vyfotit tady ty dvě stopy. To je dementní, tyvo, proč nevyfotí všechny stopy naraz? OK. A hurá do antikvariátu. Co to říkám správně? Jo. Musíme najít dvě stejný, že jo? Ne. Jo, super, super. Kdepak. Vezmeme to od těch nejlehčích. OK, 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 jdeme hledat stopy. Tak, tahle je nejméně špina. Jak to, že to není ona? Jo, je to tahle a tahle. Fajn. Který tady... to já si připadám úplně dementní. Tady chybí jeden prst. Tady, tak. Šest, pět prstů. Ach jo. Tady to. Tak. Tohle necháme bejt. Tak, tak, tak. Tak, tak. Takhle. Jo, tady jsou jenom tři prsty. Pět prstů, to bude tohle a tohle a tohle. Nice! Nejtěžší hádanka všechno. Ty vole, to je Schwanzenberg. Je na čase jít spát, Evo. Nadešel čas. Při dvoře Rudolfa II. Se černí mágové snažili vytvořit umělého člověka, golema.
měl se stát ochráncem říše. Ve skutečnosti však jeho stvořitelé chtěli nejprve připravit o říši Rudolfa II. A pak ovládnout celý svět. Pokud by byl obětován císařův potomek, Golem by získal opravdu nepřemožitelnou moc. Evo, moje princezno, zlomím tu kletbu. Mé kouzlo tě probudí. Probudí tě. Probudí tě. Nehejvej pusovou. Ta dívka bude nějakou dobu spát, takže nebude moci utéct. Vzala se mi šem. Doufám, že se nebude opakovat stejná chyba, jako tehdy s její sestrou. Byl to zkrátka zázrak, že jsme po tolika letech našli Sářinu sestru. Eva je tak naivní, že bylo snadné dostat ji do Prahy. Karle, ten kluk, Adam, nám může překazit naše plány. Neboj se, ano. Golem se o něj postará. My se teď musíme soustředit na rituál. A Hergot. Adam, musím ho varovat. Adam se hojí někde v base. Myš, vidlička, domino, peron, nastavitelný klíč, lupa, banka. Banka? Ježišmarja. No, tak to bude oříšek. Lupa. Vidlička. Tohle to ne, domino. Co jsme to chtěli, myš? Myš je tady. Super. Pero. Tady, nastavitelný klíč. Nevidím. Banka. Jak mám najít banku, to bude na jedný z těch karet, že jo? Není. Banka. Banka. Tak jsem idiot, ale i kdybych to řekl milionkrát za sebou, tak stejně nevím. Tak ukaž. Baňka. Fajn, tajemství mrtvého muže. To ještě udělat asi nemůžu, zjevně. Tak, jak mi to udělat? Všechno, kromě šperkovnice. Že ji nepotřebuju asi, ne? Evo. Evo, Evo. Nebudu tě lhát. Asi tě mám rád. Co tady máme ještě? Tomu oknu bych se mohla dostat po lanu s hákem. No, ok. Lano mám, ale jenom část. Tenhle pohár je ze zlata. Je odolný vůči kyselině. Tady budu dělat ještě kyselinu. Kus provazu. Nice. A tady je provaz. S rohem. Super. Je to spojeno. Tady si mrtvýho muže nevím, jak udělám. Koukneme se. Koukneme se. Že by už to... Že by to ještě nešlo. Teď to jde, tak co už jo? Sakra. No a co dál? Co bylo dál? Jenom kostra s prstenem. Jo takhle? No já jsem si to vůbec nevšiml jako. Kdo si to všim? Schválně. Ukažte se, můžete zamachrovat. Konečně. Tak, máme baňku. A je. To jsem se bála. Ještě je cikánka, zapať pámu. To rozčaruju. Ne. Patří sem. Tak, to je ono. To je ono. Ty idioti to dali na stejné místo, prostě tam, kde se kliká vedle. To je... A ještě jeden kousek. A ten se skrývá přímo zde. Fuck je.
Jedné detektivce jsem viděla, jak zločinec spoužil na rozpuštění mříží kyselinu. To byl asi MacDriver. MacGyver, teda. Ne Driver. Kámen, šperkovnice. No jo, já nemám kyselinu. Vem ten kámen, nebo. Tak se ho nech. Musím to... Aha. Jo, tam byla kyselina vlastně. Jo, takhle, já jsem na to úplně zapomněl. Jsem fakt hloupej dement. Jsem na hřbitově, že jo? Tak a jsem volná. Ne, nejsem. Ale pan Schwarzenberg chtěl poslat golema na Adama. Musím ho zastavit. Adam mluvil o tom, že laboratoř Johna D. byla někde u jeho kavárny. Doufám, že se mi podaří golema nějak porazit. Já myslím, že jdeme hledat Adama. Adamantium. No, tak to jsem zvědavý, kam půjdem teda. Kavárna. Tak jdeme ke kavárně. Uvidíme. Někde to musí být vchod do laboratoře Johna D. Já si myslím, že to je tam. Abychom v tom tmavém rohu rozsvítili, musíme tam pověsit svícen. Aha. Ta truhla je zamčená. Co horšího se nám ještě mohlo stát, tyva. Nic tady nejde vzít? Tak ne. Hele, svíčka. A ještě něco pohledáme. Tak jo, pohledáme. Slon. Mikrofon. Hodiny. Kůň. Ne kůň, kůň. Baseballová pálka. Klíč. Deštník. A vějíř. Aj. My nemáme vějíř. To je nemilé, lakomej kamele. Inventář. Chybí nám ještě jedna svíčka. Našel jsem něco? Ne. Nejde to rozmlátit. Počkat, tady něco svítí. Aha. Ten svícen bych mohla potřebovat, budu muset přeříznout ten řetěz. Jste normální? Mě to zase posílá. Pane bože! Barový pult. A dost normálně. To snad není pravda. Já se tím proklikám. Co tu musím udělat? Pane bože, help me! Úkoly. Vějíř. Fajn, nemám. Co u pokladny? Tuhle pokladnu jen s pomocí kliky, musím ji najít. Ne. Aj. Tak co, dáme si pauzu. Tak jo, našel jsem ho, byl schovaný tady pod tím. Ach jo, teď jsem to tady proklikával jak idiot a našel jsem to, no. Tak se odemkneme si truhlu. Hej, štípačky, nice. Ty by se nám mohly hodit tady na ten svícen, jestli se nepletu. Až to sem, a furt to tam svítí, jak blázen.
Šeptám s tím. What the fuck? Teď už jen musím zapálit svíčky. Schválně, co mi poradí nápověda. Ven. Co venku? Dovnitř, že jo? Aha. Nuž v obalu. To je už klasika tady. To je nůž. A tady je pochva. Tak a je to. Rukavice. Tady. Kompas. Tady. Kniha. Nevím kde. Tady je. Pistole. Tady. Květina. Tady. Flétna. Tady. A mince. Když to zase bude. Na debilním místě. Musíme to takhle projet opatrně. Počkat. Něco mě napadlo. Ty vole, já jsem tak dobrý. Jak ještě dvě mince? Vám asi hráblo, ne? Paráda. Východ. Aha. To jsem teda zvědavý, kam mě to vyšlo. Jo. Je sirky! Já jsem dement, jak to, že jsem je přehlíd. No to je strašně mrňavý a já už blbě vidím, jak jsem starý dědek. And here we go. Počkat. Vraťte mě zpátky. Jo, abych to zase na to nezapomněl, klasicky. Musím jít tam zahlít. Cink! Kousek skládačky. Tak to se asi bude tutově hodit k tý zdice tamhle, že jo? Fuck yeah. Jo, tak jak my to musíme udělat? No a tím si nějak nepomůžu. Dolu. Pěkný. Takhle teda ne. Očividně to... Jo, takhle. No, tak konečně jsme doma. Jo. Tak, takhle dolů. A tady se to zastaví. Takže bychom to mohli poslat doleva. Tady nahoru. Doleva. Dolů. Doleva. No. Tady je něco špatně. Víte, že tohle je dobře. Tak to taky nebude. Modrá taky ne. Červená taky ne. Jsem to reagoval. To se mi ale ani zamák nelíbí. Musíte jít tady doleva. Tak, hotovo. Já nevím, jak to má být, prostě tohle je tak debilní hlavo. Cože? Kdo to vymyslel? Mince. To je všechno. Za to stěnou bude další chodba. No a já to je vůči rozbít, víte? Tak OK, tak se koukneme do mapy. Já už zase nevím, kam mám jít. Hro, proč mě takhle trápíš? Zlatá temná labuť, tyjo, tam tady všechno jak na drátkách. Na hřbitov, no.
Lopatu nemůžu. Sekeru nemůžu. Krumpáč, to je ono. Co zas hledám tady? Lepka, bum. Pergamen, bum. Ne, svitek, aha. Lucerna, gramofon, ne. Zvonek, bum. Koště? No to jsem... V tuhle chvíli jsem to já. Tady. Pěkný, pěkný, pěkný. Fakt moc pěkný. Přesýpací hodiny, lucerna, zdavějí štíra, to bude tohle. No já vám řeknu, to stojí teda za to. To je teda fakt bomba. Ty vole, už našel všechno, aha. Super. Čau, ségra. Východ. A ještě nechci asi odcházet úplně. Tady bude ještě jedna. Na tuty. Mám je. Teď bych mohl jít sem a jdem to rozmátit. Tak jak říkám. Jo, ještě jo. Ťuk. Takovou malou díru prolezla. Jo no. Je tu naprostá tma. Vypadá to, že se tu kdysi svítilo svíčkami. Třeba tu ještě nějaké zůstaly. OK, dámy a pánové, já si myslím, že tohle by pro dnešek stačilo. Pokud se vám video líbilo, dávejte lajky, komentáře, odběry. Naštěvujte moji facebookovou stránku, kterou najdete v popisku videa. A u dalšího dílu, čest!